já jsem J Fox. Chtěl bych vám říct, že vlastně tohle video vzniklo na základě toho, že někteří lidi se příliš trápí, utápějí problémy v kouření, v alkoholu, v drogách. I já sám mám některé problémy teďka a chci vám říct, že to nemusíte dělat. Můžete nám napsat, přidat se k nám, začít makat, chceme vám ukázat i jiný styl života, než abyste kouřili a tak podobně. I já jsem kouřil a nic hezkýho to není, protože jako pak ztrácíte akorát svůj čas, svoje peníze a je to váš život. A my bychom vám chtěli právě ukázat to, že nemusíte kouřit, nemusíte brát drogy a na nich vlastnat a i ty problémy, které jsou občas hodně závažný, tak jdou řešit i jinak. Já bych taky hrozně rád poděkoval prostě lidem, svým přátelům, rodině, který právě mě nenechali a vytáhli mě z toho dna, ve kterým jsem byl. A to je asi tak všechno. Doufám, že se vám video bude líbit a vemte si z něj nějakou motivaci a ponaučení. Čus. Zahodím. No blood.